chvíli jsme skončili. Generále, odcházíme. Počkej, králi. Nabízím spojenectví. Spojenectví? Hele, podívej. Proboha, neumí plavat. Dobře se starej o království, Leopolde, ať vzkvětá. Mazaný král. Přijde nás zachránit a ještě získá království a k tomu princeznu. Ty si prostě Jeronýma vezmeš a basta. Nikdy. A vezmi si ho sám, jestli chceš. Ukáž, hned to vyzkouším. Když se dvakrát zatočím, bude akorát. Co to má znamenat, tatínku? Nechtěla si Jeronýma, tak si vezmeš Lucifera. Co zas máš? Plávat neumíš, utíkat taky ne. Tak už nemůžu, no. Postůj, panáč. Brousím si na tebe kosu. Dobrý. Počkej, kousku. Kam ten spěch? Hoří. Tak ty jsi princezna Aneta? A tebe si vybral Lucifera, proto teda utíkáš. Ne, takhle to není, já jenom tatínek mě chtěl. Já tě budu chránit. Tak jsem si pro tebe přišel. Králi, Aneta je v ohrožení.